Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u zpráv ze studia Kladno. Dnes máme 28. července 2020 a vy za chvíli uslyšíte v první části zpráv informace z domova i ze zahraničí a poté se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. V první zprávě se podíváme na volby, které se budou tady u nás konat a o tom, jak budou nastaveny parametry na tyto volby. Příprava na volby v plném proudu. Hamáčkův rezort již přišel s návrhem 4 alternativ hlasování. Blíží se říjnové volby do krajů a senátu a ministerstvo vnitra již stihlo připravit 4 alternativy pro možnost hlasování z karantény. Jedná se o hlasování z auta, zvláštní okrsky zřízené například v uzavřených domovech důchodců, možnost zmocnění zástupce a speciální vězní komise. S takovým sdělením pro novináře vstoupil do jednání se zástupci parlamentních stran šéf rezortu Jan Hamáček. Za nejjednodušší scénář politik považuje schválení všech možností, aby bylo možné přizpůsobit se všem životním situacím. K závěrům nad podobné formy hlasování chce Hamáček s kolegy dojít 5. srpnu, aby vláda návrh mohla schválit na svém příštím jednání 17. srpna. Minister rovněž dodal, že v září začne proškolování členů komisí. Hamáček se domnívá, že nejdiskutabilnější bude možnost zvolit si zástupce, který by za voliče v karanténě mohl lístek do urny vhodit. Některé evropské země tento mechanismus již ověřily v praxi, například Francie a Velká Británie. Pokud jde o zavedení korespondenční volby, Hamáček tuto možnost odmítl. Náměstek ministra vnitra Petr Mlsna si myslí, že možnost zmocnění zástupce u voleb je v souladu s ústavou. Hamáček podotkl, že všechny navrhované varianty by se vztahovaly pouze na lidi, kteří jsou v karanténě z rozhodnutí hygieny či praktického lékaře. Podle odhadu ministra, kdyby se volby konaly nyní, šlo by zhruba o 3500 voličů. Návrhy posoudí jednotlivé parlamentní strany. Hamáček si myslí, že pokud by jednu z variant strany vetovaly z návrhu, by tato forma hlasování ministra vypadla. Co se týče korespondenčního hlasování, tento způsob prosazují Piráti. Kritici vidí v této variantě problém zajištění tajnosti hlasování. Takže to je zpráva. Co k tomu říci? Vzpomeňme na volby v Rakousku, jak byly zmanipulovány, musely se opakovat a Piráti, kdo by jim věřil, že? A tím jsme dnes o koronaviru skončili. Již se o něm nebudeme ve více zprávách bavit, protože se této tematice COVID-19, který zřejmě není tak nebezpečný, když vláda otevřela hranice k cestování nejen pro gastarbeitery, ale i pro turisty, tak asi to nebude až takový velký problém. COVID-19 existuje, jenže statistiky, které jsou dodatečně upravovány, vypovídají o tom, že zveřejněná čísla nejsou důvěryhodná a lze jimi manipulovat dle potřeby jak nahoru, tak i dolů. Strašení COVID-19 je účelové. Situace se vyvíjí a nebezpečnost evidentně klesá. Naprosto nejzřetelnější je skutečný počet nemocných, tam je to vidět, a nakažených. Kdo určuje míru nemocnosti, kdy se nakažený stává pacientem, jak tedy s covidem dál a kdo hlavně na něm vytlouká politický kapitál? Vždyť to tak nakonec dopadlo. COVID-19 je již spolitizován. Bez zdravého rozumu a hygieny to však nepůjde. A proto budeme tyto zdravé návyky rozvíjet. Co říkáte?
V další zprávě, která je ze Sputniku, se budeme věnovat otázce vztahu Číny a Indie. Čína navrhuje Indii společně odporovat hegemonismu. USA mezi tím chtějí protičínskou koalici. Indie by měla rozhodně podpořit demokratizaci a legalizaci mezinárodních vztahů a udělat to spolu s Čínou, sdělila v pondělí mluvčí čínského velvyslanectví v Indii Yirong. Cituji, Čína a Indie by se měly rozhodně bránit jakémukoliv pokusu otočit kolo dějin, pevně vzdorovat hegemonismu a politice moci, rozhodně prosazovat demokratizaci a legalizaci mezinárodních vztahů, uvedla Rong v sérii tweetů, kde také upozornila na odhodlání Pekingu hledat novou cestu k mírovému urovnání a výhodnému partnerství. Prohlášení přichází poté, co Indie a Spojené státy začaly zvyšovat úroveň spolupráce, včetně námořních cvičení blízkosti Malackého průlivu, kterým Čína dováží asi 80% energetických zdrojů. Podle mluvčí čínského velvyslanectví se řada politiků v USA dívá na Čínu v rámci mentality dob studené války a ideologické konfrontace. Minulý týden v Londýně americký ministr zahraničí Mike Pompeo oznámil záměry administrativy Bílého domu vybudovat koalici zemí, která by tlačila na Čínu, aby změnila svou politiku. Indický ministr zahraničí Subrahmanyam Yashankar však navrhl, aby americká diplomacie nesměřovala pouze na vytvoření aliancí, ale směřovala úsilí na mnohostrannou mezinárodní spolupráci. A to, co pan ministr zahraničí řekl, to se Spojeným státům americkým nebude hodit, protože Spojené státy americké mají svoje zájmy a snaží se co nejvíce omezit hospodářsky Čínu, která Spojeným státům konkuruje. V další zprávě se podíváme na dostavbu Dukovan. Rozšíření Dukovan, ČES a stát podepsali smlouvy o stavbě nového bloku. Ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček a generální ředitel energetické společnosti ČES Daniel Beneš podepsali smlouvu k plánovanému novému bloku jaderné elektrárny Dukovany. ČES má vybrat dodavatele nového dukovanského bloku do konce roku 2024. Stavět se začne v roce 2029, potvrdil Havlíček. Následující vláda tento projekt bude muset dotáhnout, budou se muset definitivně rozhodnout, jak k jádru přistoupí. Dnes řekl ministr průmysl, Česká republika nemá jinou cestu než cestu jadernou, jen obnovitelné zdroje nepokryjí naše potřeby. Je třeba, aby přenosová soustava byla stabilní. Doplnil. Česko by mělo teď projednat otázku s Evropskou komisí, která musí státní podporu schválit. Příští týden by stát měl do Bruselu poslat první takzvaný prenotifikační dokument. Elektrárnu Dukovany nedostavujeme, ale nahrazujeme půlku kapacity jejího výkonu, připomněl zmocněnec pro jadernou energetiku Jaroslav Mil, který bude mít na starosti jednání s Evropskou komisí. Rosatom stále ve hře. Dne 30. června proběhla schůze se zástupci vlády a opozice za účasti premiéra Babiše o dostavbě Dukovan. Kromě otázky financování projekt doprovází i spor ohledně účasti Ruska a jeho státní společnosti Rosatom. Například poslanecký klub TOP 09 se tomu velmi brání a jeho předsedkyně je přímo plná zloby jako člověk, který nemá o energetice a hospodářství šajnu, je to skutečně směšná figurka. Další informaci se dozvíme, co říká Kim Jong-un.
o jaderných zbraních. Jaderné zbraně KLDR navždy zajistí život bez války, řekl. Severokorejský lídr Kim Jong-un oznámil, že síly vojenského a strategického zadržování KLDR jako země, která vlastní jaderné zbraně zemi, navždy zajistí mírovou existenci a národní bezpečnost. Slova lídra přináší korejská centrální zpravodajská agentura Kim Jong-un. Tato slova pronesl ve své uvítací řeči na 6. republikovém sletu veteránů, který proběhl v pondělí na počest 67. výročí ukončení korejské války let 1950 až 1953. Cituji, abychom nezažili mučení a bolest války z 50. let, musíme získat absolutní sílu, která dokáže zadržet a zabránit válce jako takové. Proto tam, kde by jiní už 100krát spadli a vzdali se, my jsme překonáváním těžkostí a vytrvalým snášením všemožných hrozeb a provokací šli cestou samostatného rozvoje do role jaderné velmoci. Nyní jsme zemí, která se může spolehlivě a vytrvale bránit před aktivními provokacemi nepřátelských sil, imperialistických protivníků v jakékoliv jejich formě a před strašením válečným nebezpečím. Válka je ozbrojený konflikt, na koho koukají zhora dolů. Nyní nás nikdo nemůže nedoceňovat a jestli to tak bude, bude za to muset zaplatit odpovídající cenu, cituje agentura slova Kim Jong-una. Tak jsme se podívali do KLDR. Kim Jong-un má pravdu, protože atomové zbraně skutečně mohou zajistit zemi klid. Kdo by si troufal s atomovou velmocí jít do sporu? V další zprávě se podíváme na ruskou základnu na měsíci, kterou by měli postavit roboti. Ve výstavbě a obsluze ruské základny na měsíci bude použita kosmická robotechnika, sdělil v rozhovoru pro Sputnik výkonný ředitel vědecko-výrobní společnosti Androidní technika, to je podnik, který vyvinul robota Fyodora, Evgenij Dudorov. Na ISS dnes všechno dělají kosmonauti, ale na měsíci je použití robotu maximálně odůvodněno. Kosmonaut může pracovat na měsíci týden nebo dva, ale roboti budou obsluhovat kosmickou infrastrukturu mezi směnami pilotovaných výprav, budou stavět obydlí, vykonávat další práce, řekl. Na měsíci mají být použity robotechnické stroje všech druhů, mají to být antropomorfní roboti, systémy na kolovém podvozku pro práci s manipulátory. Tyto práce mají být maximálně automatizovány. Z měsíce se vrátíme na zem a postavíme se na ní rovnýma nohama a poté se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida, který zde má zajímavý příspěvek s názvem Trump poslal Řekům na pomoc letadlovou loď Dwight Eisenhower. Do východního Středomoří opět dorazila část 6. námořní flotily USA. Skupina vojenských plavidel vedená letadlovou lodí Dwight Eisenhower provádí společně s řeckým letectvem a námořnictvem vojenská cvičení s ostrými střelbami. Palubní letouny F-18 v součinnosti s řeckými stíhačkami útočí raketami a laserem naváděnými bombami na poligon pohoří Karavia. Podle zprávy libanonské agentury Al-Masdar cvičí američtí a řečtí piloti i spolupráci při vzdušném boji. Ruská agentura Sputnik považuje mimořádné řecko-americké cvičení za Trumpův projev podpory Řecku, do jehož pobřežních vod se minulý týden pokusila vniknout turecká vojenská flotila doprovázející vrtnou loď, vyslanou krást řeckou ropu a plyn. Ve výhradních ekonomických zónách kolem Kypru a řeckých ostrovů v Egejském moři, kde turecké vrtné lodi již 3 roky kradou uhlovodíky, má zakoupené řádné těžební licence největší americká ropná firma ExxonMobil.
Řecko i Turecko jsou na rozdíl od Kypru členy NATO. V roce 1974 spolu obě země bojovaly na Kypru, který se pokusila obsadit turecká armáda. Kypřanům přišli na pomoc Řekové, kteří tureckou invazi zastavili v severní, to je směrem k Turecku, otočené části ostrova. Konflikt mezi dvěma členy NATO ukončil příjezd lodí 6. flotily US Navy, která obě znepřátelené strany od sebe rozehnala. Kypr je dodnes rozděleným ostrovem. Na většině území ostrova působí Kyperská republika, která je členem Evropské unie. Severní část okupuje turecká armáda, která část ostrova spravuje prostřednictvím loutkové vlády, takzvané Severokyperské republiky, kterou uznává pouze Turecko. Turecký prezident Recep Erdogan z příjezdu amerických vojenských lodí zřejmě velkou radost neměl. Do otevřeného konfliktu s USA si však zřejmě netroufá, ale protože před domácím publikem nutně potřebuje vypadat jako velký dobyvatel, Fofrem vyslal tureckou armádu na cvičení do Azerbajdžánu. Do této islámské země pod Kavkazem odletěla skupina tureckých stíhaček a transportních letadel C-130 Hercules, vezoucí obrněné transportéry, samohybné houfnice a minomety. Azerbajdžán 12.7.2020 vojensky napadl sousední Arménii. Při pohraničních střetech bylo zabito 12 arménských a 9 azerbajdžánských vojáků. Desítky dalších byly zraněny. Turecká armáda Azerbajdžán dlouhodobě vyzbrojuje. Obě země spolu několikrát bojovaly o území Náhorního Karabachu, naposledy po rozpadu Sovětského svazu v letech 1991 až 1994. Rusko pomohlo dodáním výzbroje Arménům ubránit se útokům lépe vybavených Azerbajdžánců. Rusko spolu s Íránem zprostředkovali mírová jednání, která válku v roce 1994 ukončila vznikem samostatné republiky Náhorní Karabach. A máme tady ještě jeden příspěvek od doktora Ivana Davida s názvem Vojenské lodi Francie a Egypta společně cvičí na válku proti Turecku. Fregaty francouzského a egyptského vojenského námořnictva v sobotu ve východním Středomoří zahájily společné vojenské cvičení Akony. Podle informací, které egyptský generální štáb poskytl libanonské agentuře Al-Masdar, jde o cvičení s ostrými střelbami. Posádky francouzských a egyptských lodí cvičí organizaci spolupráce při provádění bojových akcí na moři. Do cvičení jsou zapojeny i bojové letouny obou zemí, které provádí společné koordinované cvičené útoky na nepřátelské letecké formace i námořní cíle. Cvičení bylo uspořádáno v době, kdy jsou Egypt, Řecko, Francie a Kypr ve sporu s Tureckem kvůli tureckým krádežím ropy a plynu v řeckých a kyperských pobřežních vodách. Manévry, které byly řádně ohlášeny cestou OSN, umožňují francouzskému a egyptskému námořnictvu legálně společně operovat v blízkosti potenciálních míst napadení Řecka a Kypru tureckým loďstvem. Přítomnost francouzských a egyptských bojových lodí plně naložených ostrou municí poblíž potenciální fronty je praktickým vyjádřením podpory oběma zemím, které čelí agresivní turecké politice. Cvičení s ostrými střelbami je argument, kterému rozumí i turecký prezident Recep Erdogan. Řecko, Kypr, Francie a Egypt jsou od letošního roku spojenci v rámci vojenského spolku proti turecké rozpínavosti ve Středozemí. Paktu patří i Sýrie, Izrael, Spojené arabské emiráty a libyjská národní armáda, které velí polní maršál Khalifa Haftar. Tolik, vážení posluchači, celý příspěvek. Co k tomu dodat? Ano, pouze síle. Té rozumí turecký prezident Recep Erdogan. To je jediné, co on je ochoten akceptovat. A ze Svobodného rádia a od Bleskových zpráv se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.